Čau lidi, já vás dělám u mého prvního videa na tomhle kanále. První video teda bude z Robloxu, bude to hra Arm Wrestle Simulator. A byl bych rád, kdybyste dávali lajky a takhle, abych měl co nejvíc odběratelů, protože jakože chtěl bych mít hodně odběratelů, akorát, že moc podle mě nebudu mít. Tak proto tohle dělám jenom pro zábavu. A inspiruju se, jakože i jménem. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. A já jsem tady už chviličku hrál, protože já jsem se předtím zkusil natočit to video, neměl jsem mu místo v úložišti, takže jsem bohužel to musel ukončit, ale teďka už podle mě to dám. 400 síly mám aktuálně, což jakože není to vůbec moc. Vůbec. Já zkusím si vzít další činky, protože já jsem tady viděl u youtuberů, že jste vzali činky nebo co. Teď si nejsem jistý, ale kde? A nebo se mýlím, teď si nejsem absolutně jistý. Jo, tady je bicep. 3 kila si vezmu. A teď mi to teda mnohem líp. GG's. Tady teda potřebuji sílu bicepsů, ale pak budu potřebovat, že i ty další síly. Zatím jsem max furt noob, jak mi to tady píše, což je jakože docela pochopitelný. Já bych už mohl jakože vyzkoušet tady tohle toho. Učitel, jo. Nevím, jestli je teda silnější než šikanátor. Pojďte. To dám. Jestli to tam. Mám 5 nových těch korunek, trofejí. Ne korunek, ale zkusím stejně otevřít jedno vajíčko. Tady mají docela jiný design než Pet Simulatoru. Kočka, která spíš má hlavu jak veverka, nevím, proč mi to tak připadá. To asi jedno. Já se teda ekvipnu tadyhle kočku, mě to furt bliká v tom inventáři, nebo někde prostě tam jsem. Tak, 1,41, pak jsou nějaký týmy, jo. Jo, takhle si můžeme dělat takovýhle to rozlišení, nebo nerozlišení, protože od sebe nějak rozlišíme. Tak, tadyhle třeba nevím, co je, ale jsou další nějaký dárky, tiny pack, počkej, co to bylo? To je jakože moc nechápu, ale nějaký quest, zůstaň ve hře 1 hodinu a vyhraj 10 bitev. Aha. A pokud můžu dostat nějaký OP peta. To je dobrý. Já nevím, já si teďka budu dále posilovat. Já jsem si nějak anekvipnul tu činku, nevím jak. Až mám 1000, tak budu moct si vzít další. Jakože tu lepší. Tady jsou i nějaký stezky, to nevím třeba co je. Jo, takhle to jsou traily, no tak to jsem nevěděl. Ukaž. Jedna stojí dokonce. Ty kráso, no tak to je hustý. Tak tady tohle by se mohli teda udělat lidi další díl, protože tady tahle hra je docela komplexní a mohl bych někdy hrát i mimo hru, jakože, protože hlavně bych byl hodně rád, kdybyste mi sem dali like, protože bych byl šťastný z toho, že můžu natáčet vlastně dál. Tak teď nevím, proč jsem vstoupil na tady to. Vůbec nechápu, ale ježiš, ještě pár. Dobrý, mám to. 4 kila. Co vydám? To je furt docela málo, no hodně málo, ale furt je jakože pohoda prostě. Já tady tato hra reálně jakože není vůbec špatná, jakože já jsem ji nikdy moc nehrál, ale fakt nevypadá tak špatně, jakože já jsem ji hrál na jiném účtě, si pamatuju. Fakt si pamatuju, že jsem ji hrál na jiném účtě a proto si pamatuju, že jsem tam třeba byl už v té druhé aréně, ale jakože je to docela už dávno. Hej, já bych teďka asi šel bojovat tady na učitele, protože už je to easy. Lidi, já doufám, že mě jde slyšet dobře. Doufám, že nemám moc přeřvaný ten zvuk, protože kdybychom měl, tak bych asi nebyl úplně šťastný s tím videem. Já to mám docela na málo, fakt já to mám hodně na málo, takže fakt doufám, že mě jde slyšet.
250 hand strength, OK. A pak tam máme ještě nějaký kola štěstí, nahoře vidím. A mám tady dokonce nějaký ruky, to taky nevím, co znamená. Aha, tak to nevím, no. Tak mě dovolá, sakra. OK. Já to musím ignorovat, tady tato hovor. Jak říkám, toto video není stříhaný, takže tohle ani nechci stříhat, já nemám vůbec chuť. Jo, lidi, tak tohle mám mega štěstí dneska. Počkej, ukaž mi moje pety. No ty kráso, lidi. No tak to si děláte fakt srandu. To si děláš srandu, lidi. To si děláš srandu. No tak teď nemusím si kupovat už ty pety. Tak to jsem mega šťastný, lidi. To jsem netušil, že mi padne jako Beast, nebo jak se jmenoval. Jakože ne Mr. Beast, ale prostě nějaký Flame Beast. Baby, jo, to ještě k tomu. No vlastně oni jsou všechny baby, protože tady zase je huge a on tomu říká baby. Jakože je to lepší, aby to do překladu znělo jakože třeba miminko. Jsem třeba už v takovýchhle hrách viděl, jakože. Že tam prostě bylo do překladu napsaný. Hej, no tak, nemusíš volat, vole, seš v videu. Co? Jo, aha, já jsem jako v té sídli ruky, já mu zavolám, až prostě skončí tadyhle video. Takže by třeba tak, to video by mohlo být třeba tak 10 minut dlouhý, ale mě tadyhle hra fakt mega baví. Takže já bych možná vydal klidně dneska další díl. Hej, ale ten Beast je fakt OP, pet, ale to je fakt OP. Já vím, že tady budu asi nějak ještě víc OP, jakože o mnohem víc OP, ale tohle je už pro mě hodně OP, jako. Lucky Block Spawned. A nevím, ale kde. Takže třeba to je jakože u nás. Jo, je to u nás. Teďka budu muset jen posilovat. Tak jakože teďka ten pet mě podle mě vyšvihne hodně nahoru. Já zkusím ještě dvakrát se to, že se mi nepadne tam ten úplně, jakože ten a to mi podle mě nikdy nepadne. Nikdy v životě, i když tady tohle hra rozhrála jak dlouho chci. Tohle je takový normální. Síla kloubu. Počkej, jak jako kloubu, tam je rádi pěst. Ve výhry, hej, jakože je to tajné, no, je to strašně tajné. To je tohle. To kolo štěstí bych potřeboval. Hej, za minutu, jo, další kolo, co neviděl, že to je tak rychlý, jakože. Ale jakože je to dobrý. Už jsem vyhrál teda 4 fighty.